Ahoj deti, teď si řekneme pohádku Bouda Budka. Byl krásný palouček, všude kvetly květinky a uprostřed stála dřevěná budka. Jednoho dne budce přihopsala myška Hryzálka a řekla si, to je ale krásná budka, já bych v ní chtěla bydlet. A tak se zabydlela v boudě budce. Za pár dnů přiskákala k boudě žabka Kuňkálka. A řekla si, je, to je ale krásná budka, takové bych chtěla bydlet. Přišla blíž, zaklepala a řekla, Boudo budko, kdo v tobě přebývá? To jsem já, myška Hryzálka, a kdo jsi ty? Já jsem žabka Kuňkálka, můžu s tebou bydlet? A myška odpovídá, ano, můžeš. A tak dvě zvířátka bydleli společně v boudě budce. Za pár dnů přiskákal k boudě zajíček Ušaček a řekl si, to je ale krásná bouda, v takové bych chtěl bydlet. Zaklepal a řekl, Boudo budko, kdo v tobě přebývá? To jsem já, myška Hryzálka. Já, žabka Kuňkálka. A kdo jsi ty? Já jsem zajíček Ušáček, můžu bydlet s vámi? Ano, můžeš. A tak tam bydleli všichni tři. Za pár dnů přišel na louku pejsek Čmuchálek. Moc se mu bouda líbila. A tak přiběhl blíž k boudě, zaklepal a řekl. Boudo, putko, kdo v tobě přebývá? To jsem já, myška Hryzálka. Já, žabka Kuňkálka. Já, zajíček Ušáček. A kdo jsi ty? Já jsem pejsek Čmuchálek, můžu bydlet s váma? Ano, můžeš. A tak ke zvířátkům byl i pejsek. Za pár dnů přišel na palouček kozlík. Moc se mu bouda líbila a tak si řekl, že by tam chtěl bydlet. Přišel blíž k boudě, zaklepal a řekl. My, Boudo Budko, kdo v tobě přebývá? Já, myška Hryzálka. Já, žabka Kuňkálka. Já, zajíček Ušáček. Já, pejsek Čmucháček. A kdo jsi ty? Já jsem kozlíček Roháček, můžu bydlet s vámi? Ano, můžeš. A tak zvířátka byla ráda, že jich tam zase bylo víc. Dobře se jim tam spolu žilo, ale za pár dnů se na louce objevil velikánský medvěd. A řekl si. Boudo Budko, kdo v tobě přebývá? Já, myška Hryzálka. Já, žabka Kuňkálka. Já, zajíček Ušáček. Já, pejsek Čmucháček. Já, kozlíček Roháček. A kdo jsi ty? Já jsem medvěd všechny svět a chci tu bydlet s vámi. Čop, čop. A tak Bouda Budka spadla a všechna zvířátka se rozutekla zpátky do svých domečků. Tak, mějte se hezky, děti, a zase příště. Ahoj.